Minecraft oficiálně ohlásil, co bude v novém updateu. Jako první tady bude tenhle biom, v kterém budou tady tyto dva druhy stromů. Je to takový podzimní biom a na tady těchto stromech, co tu jsou, bude i růst taková houba. A podle té houby Minecraft vyrobil i takovou krávu houbovou, takže tam bude i nový mob. Zároveň tady bude v biomu novým i takovej kemp, v kterým si můžete všimnout, že tam jsou vlněné slaby, takže přidali i vlněné slaby a i takový ty schody, nebo co to je. A tady bude nově i přidán takový spacák, nebo jak to říct, takový sláměnej. A máte se na co těšit. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak dejte like a odběr a čus.